tři přece pojedeme na kolech. Na kolech, na kolech, na kolech! To jsem ti ještě neřekl. No to jsi mě tedy neřekl. A příště na mě s takovou hloupostí vůbec nechoď. Protože vy dva mě na kolo nedostanete ani za nic. Pokud jde o mě, já se zítra večer rozhlídnu po hotelu a ze všeho nejdřív lezu do vany. No tak, hotel to zrovna není. To nevadí, hlavně, že tam bude koupelna. Haló, haló, tady Kolombo. Jste kdo? Meníku. Tak tohle bylo moje království. Teď bude patřit tobě. Praktický prádelník. Pro druhou postele skočím do stodoly. Nezvedná skříň. Já ti rozumím. To je ten pokoj, z kterého mě bude přecházet zrak. Na mě se můžeš spolehnout. Na mě ne. Dobře. Odjíždíme. Ne! Fuj, na mě taky se můžeš spolehnout. Kam s tou starou nachodinou? Na ošetřovnu, aby nám zas Máňa nechcíplo uprostřed parády. To zas veteráni pořádají přehlídku? Jestli Máňa letos nevybojuje první cenu, tak já skáču ze skály. A to já ne. Je stačí, když zaboduje jako loni. A co vyhrála Máňa loni? No přece cenu. Jako každý rok. A jakou? Úplně poslední. Je to pěkná cvokárna. A kde jsou brambory? Tady byli, v tomhle kastrolu. To myslíte ty plesnivý týden starý brambory? Tak ty jsem vyhodila. Tak, a máme po gáblíku, Pepo. Co to je? To je Pepa. A že jsem vydrhla celou chalupu, to jste si nevšiml. Vidíš tamhle tu borovici? Tak za 10 minut se tam sejdeme. Ty chceš, abych si s vámi hrála na schovávanou? Ne, jenom se mnou. Zaveď se Vendu, zjedu do lesa. Pepovi na Bukvice, chápeš? Ne. No a pak jsi mi zmizel. Jo, tak ty si se mnou dáváš rande. Ano, miláčku, nediv se tak pomalu a pojď. Právě jsem zdolal světový rekord běhu na 2 kiláky. Ale já mám dolky na plotně. Na co myslíš? Na co ty myslíš? Abyste měli co jíst. Ne, ne, tady ne, tady ne. Co koukáš? Zavři tu pusu. A do postele, jestli už nebudeš jíst. Ne, do postele ne. No to se pěkně mami, předvádíš, mami, jak umíš poslouchat. Jen pojď. Už ani slovo, Adam. Já tady přebírám. Co? Za ten cukr. A proč? Přebírám z něj mravence. A co tě to napadlo? No, já se bojím, aby s námi mamina nejela nakupovat. Když jsme tak hezky začali, víš co, viď? Tak aby jsme hned neskončili. Víš co, viď? Ale... Já snad začnu věřit na zázraky. Nebyla tu v noci Popelka? Ta Popelka jsem byl já. Ty si vybíráš z cukřenky mravence? A proč? Aby se s náma nejela nakupovat. Ty tomu rozumíš? Proč bych s vámi neměla jít nakupovat? Jo, že abys mohla spát i ve dne. Máme hodnýho kluka, vy. Jasně, dneska půjdem zase nakupovat, vy, tati. Jednou můžete vynechat. A to mlíko. Maminko, já bych chtěl mlíko. Jú, hele, Máňa. Cesty, cesty, pozor. Cesty. Tak co, jak to šlape? Ještě Máňa chcípá. Ale ne, už nechcípá. Ale zase nejde zastavit. Co? A co dělá Máňa, když hoří? To je právě to, co nikdo neví. Co to vyvádíš? Mami, táta zkoušel, jak dlouho vydrží pod vodou. Nech tatínka na pokoji a padej.
Padej, padej, padej. Dědo, dědo, táta vymyslel novou hru, potřebujeme stopky. Vašku, co zas děláš na stromě? Počkej, až slezeš. Ježiši Kriste, co to tam zase děláte? Co? Hledám hrnečky. Na dušičky. No, tak. Co ty na to? Přichází tě zrak. Co? Kde jste vzal tuhle příšernou výbavu? No tak pozor. Rodinná památka. Naposled jsme v tom strašili Luboše. Kluk bude mít radost. Co říkáš? To je? Je! Vodník. A říká mi Fando. Nevidíš, co to dítě dělá? Kam to struháš tu okurku? No jo, mě do buchet. Tati, že jsi to nevzdal. Ty jsi prostě celý já. To je náš Pepa. To není Pepa. To je divočák. Škoda, že tu není Venda.